Rusko-ukrajinská krize není úplně novinkou, video samostatně nahoře v kartě, které jsem o tomhle udělal, ale dneska si řekneme, proč to Putin jen tak nevzdá. Dámy a pánové, samozřejmě komentáře pod tím videem dávaly velký smysl, líbí se mi prostě, že lidé se k tomuto vyjadřují, že vyjadřují podporu. A můžu vám říct, že ta krize vznikla různými způsoby, samozřejmě, že každý způsob je pravdivý. Nebudu tady říkat přesně co a jak, na to jsou tady jiné kanály, dostal jsem dokonce i doporučení na ostatní kanály, což je samozřejmě zcela v pořádku, už jsem si o tom tak nějak obrázek udělal, nastudoval jsem si to trošičku, abych byl o něco chytřejší, abych tady případně neplácal žádné blbosti. Takže vás můžu ujistit, že to, co tady vlastně dneska padne, mohlo padnout už v jiných videích, takže jenom taková rekapitulačka. Takový ten způsob, který už tady zazněl, že Putin vlastně chce zpátky tu svoji, řekněme, no, takovou tu bývalou zemi, která tady byla ještě v roce 1945, prostě takové to velké Rusko, tak jakože je to pravda. My, když se dneska podíváme na tu mapu jako takovou, dovolil jsem si teda vypůjčit stránku Wikipedie, snad to nebude vadit, ale jsou tady celkem v pohodě obrázky, které nechci nějakým způsobem hledat úplně jakože na Google, chápete mě. Ale všichni víme, co to Rusko je, jak velká země to je, jo, prostě tady ta červená krásná zemička, obrovská, to je Rusko. A tady ta růžová je právě ta Ukrajina, která je středem velké pozornosti a je okupována ze všech těchto stran, včetně Krymu. Můžu vám říct jedno, kdyby Ukrajina byla členem NATO, tak celá Evropa, která je samozřejmě vyznačená modře, by se samozřejmě za tuto zemi postavila. A vy, když si vlastně představíte, že toto je červená, což je Rusko, a modrou bychom brali jako prostě tu NATO, tak vám to dohromady dá tu samou zemi, takže byl by to celkem vyvážený boj, ale zároveň už bychom se teoreticky mohli bavit i o třetí světové válce, protože vlastně už by tam bojovalo ne jeden stát, ale více. Rusko je jenom jeden stát, zatímco Evropská unie je několik států dohromady. To si myslím, že je úplně jasné a není třeba to rozebírat. Důležité je, že k této válce nesmí dojít a já pevně věřím, že k ní ani nedojde. Dokonce mě aj celkem pobavil komentář, nebudu teďka říkat čí, že máte strach, že by odbouchnuli Černobyl. Odbouchnutí Černobylu by nedávalo žádný smysl. To už by panu Putinovi muselo jednout úplně. Ne, samozřejmě dobytí Černobylu mělo znamenat jediné. Černobyl, dejme tomu, je někde v těchto místech, Bajočko. A je to vlastně ta nejmenší zkratka, ta nejkratší, to je to správné slovo, nejkratší zkratka do Kyjevu. Takže prosím vás, dobytí Černobylu není to, že by to odbouchnuli, to by byla asi takováhle katastrofa v tomhle měřítku, ale je to kvůli zkratce do Kyjeva, protože jakmile Rusko dobije Kyjev, Ukrajina padla celá komplet a nějaké odboje už by neměly žádný smysl. Upřímně se divím, že tahle zem ještě je. Nicméně. Nejhůře jsou na tom teďka tyhle ty hranice, protože tyto země teďka mají velké napětí. Já osobně mám pár známých na Slovensku, dokonce jsem měl i pár známých, kteří jsou ještě z Polska, přes svou rodinu, to je spíše z té druhé strany, mají hodně známých jak na Ukrajině, tak v Rusku a řeknu vám jedno. Tady kolem tohoto je velké napětí. Jsou Rusové, kteří s tím absolutně nesouhlasí, to je v pořádku, logické. Jsou Ukrajinci, kteří s tím nesouhlasí, no ještě aby jo, když to je okupovaná země, že ano. Poláci s tím nesouhlasí, Slováci s tím nesouhlasí a dál a dál a dál. Prostě řekněme, že tito lidé, co tady žijí, jo, naši známí žijí někde v této oblasti, tak říkají, že tady jsou ty situace tak napjaté, že prostě lidi tady pomalu ani nespí v těchto částech. Jako upřímně, kdyby se mi za hranicema děla taková válka, že by mi chtěli zabrat nějakého souseda, tak taky nespím. V podstatě by se dalo říct, že bychom nespali ani tak, protože vlastně my žijeme někde tady v této části. A jakože to není zrovna krátká vzdálenost. Každopádně jen jsem vás chtěl uklidnit, že to video nemělo vyvolat nějaké velké prostě ambice na to, aby vznikla třetí světová válka, to ne. My se musíme modlit k tomu, že prostě k tomu nedojde. A tak by to taky mělo zůstat, dámy a pánové. Mně jde prostě o to udržet tady klid, jo, chladnou hlavu, není třeba zbytečně samozřejmě nějakým způsobem propadat panice. V minulém videu jsem naštěstí to řekl tak, že jsem tam pak musel dát opravnou frázi, takže za to se omlouvám.
Nicméně jedná se mi o to, že už jsem dostal i pár otázek, že co kdyby se Putinovi prostě zachtělo ještě tady, jo, Lotyšsko, Litvu, Estonsko prostě zabrat a tím pádem by začal zabírat i Polsko, Slovensko a toto. Co by se stalo, kdyby ta válka došla na tuhle naši zem? Ty názory jsou různé, co jsme se ptali lidí, tak někteří by utekli prostě do západních zemí, samozřejmě, že tito by utekli sem, no a nakonec do Ameriky, asi bych to tak viděl, jo, jako v nejbližším termínu. Samozřejmě, že by mohlo přijít takové to pravidlo, že každý mladý muž schopný boje od 18 do 60 let by musel nastoupit do fronty. Za mě upřímně toto by byl asi ten nejkrajnější případ, ke kterému doufám nedojde, protože už vidím, jak mladí dneska jdou se samopalem do boje. Maximálně by tak šli se svými smartfony, na kterých by měli stažené aplikace zbraní. Tak bych to viděl asi já, jako jo. Nechci se nikomu vysmívat, ale ruku na srdce, dnešní doba je rozmazlená. A dnešní mladí lidé prostě neví, co to je držet zbraň, pokud nechtěli jít přímo na policejní školu a neučí se za policajta, případně armádu. U těchto lidí to chápu, ale co mi obyčejní lidé, já třeba osobně bych dokázal tu zbraň držet, dokázal bych ji přebít, ale že bych měl dokázat už střílet ty lidi na bitevním poli, přiznám se, už by to bylo jiný silný kafe, které bych jen tak nevypil. Jak jste na tom vy se zdržením zbraní a podobně, schválně mi to napište do komentářů, tohle bude celkem zajímavé téma. Samozřejmě, jasné, kdybyste měli střelit někoho, kdo prostě ohrožuje vaši zem, tak se řekne, že to je snadné, prostě je to hajzl, který si zaslouží zemřít, ale ruku na srdce, já mám problém zastřelit zvíře, natož člověka, jako jo. Trošku drastický, ale jenom takhle pro představu. Takže video žlutý dolar. Každopádně, jedná se o to, že ta situace je celkem vyhrocená a my jako země se dohromady snažíme pomoct Ukrajině, ale za mě je to velice pomalá pomoc. A teď mě samozřejmě pobavily i ty sankce, které vlastně Evropská unie proti Rusku nasadila, že to má prostě uškodit Rusku. Jenomže proč některé státy s tím absolutně nesouhlasí, je to jednoduché. Ten dopad jako první pocítíme my jako Evropská unie, až pak to ucítí Rusko. Do té doby některé země s tím nesouhlasily, tudíž se velké sankce ještě úplně jaksi nedostaly do Ruska. Každopádně pan Putin už na tyto sankce odpověděl s pomocí Číny a řekl, že klidně nám ty sankce dejte, nám to nevadí, ale my známe slabiny právě toho západu, takže uvalíme takzvané protisankce a celá Evropská unie tím pádem ekonomicky padne. Mohou to být plané řeči, možná, že Putin něco takového zná, nevím a nechci to radši ani vědět. Každopádně jediná pomoc, která tím může být, je schromáždit zbraně a poslat je do Ukrajiny. Samozřejmě, že aktuálně se tam prý už za nějakých 188 milionů korun posílají zbraně, samopaly, munice a podobně. Doufám, že to nedopadne jak v lednu s těma granátama za několik milionů, které tam do dneška nejsou. Prej je na vině nějaká polská reprava, nebo co, přitom Poláci šli a zbraně si sami do Ukrajiny dodali. Já nevím, proč by Češi nemohli si sami odvést ty zbraně a munici do té Ukrajiny, opravdu netuším, co je za problém. Ale můžu vám říct jedno, jakmile Putinovi zachutná některá z těchto tří zemí, případně Polsko a podobně, tak vlastně ochutná celé NATO. A to bude pruser. Každopádně doufám, že mu nezachutná a že když už to teda takto má být, že prostě on je přesvědčený, že to tak má být, takže to skončí tou Ukrajinou. Jako za mě bych byl radši, kdyby to vůbec jako ani nezačalo, kdyby Ukrajina zůstala jako svobodný stát. Nicméně musíme brát v potaz, že prostě Rusku jaksi asi poroučet nemůžeme, očividně. Takže jestli to teda má být tak, jak to má být, tak dobrá tedy, zaber si tu Ukrajinu, ale skončí to už, proboha. Nepostupuj dál. Ale jak říkám, Putinovi do hlavy nevidíme. Tady můžete vidět tu aktuální situaci, ta se samozřejmě neustále mění, jo, tady je ten Kyjev vlastně, o kterém jsme se bavili, někde tady má být ten Černobyl právě, někde v těchto místech, jo, takže vlastně ta zkratka, jak jsem ukazoval, plus ty útoky, takže tyhle ty hranice jsou celkem napjaté, včetně toho Krymu a podobně, takže to Rumunsko, jo, tady už to vidíte, že to je přímo NATO, jo, Slovensko, jakože Bude to bolet hodně, ty útoky jsou rázné, umírají nevinní lidé, umírají vojáci, dokonce už se aj vidí, že umírají prostě děti, což to už je extrém, jakože, ale bohužel, co se dá dělat, my neuděláme nic.
A bohužel, zní to hnusně, ale je to pravda, nám nezbývá než těmto hrůzám přihlížet. Je to hrozné, já už se přiznám, že prostě mám z tohohle špatný pocit. Ale bohužel, jako je to tak, jako... Teď by mi vůbec nevadilo, jakože teď budu fakt upřímný, teď by mi třeba vůbec nevadilo žít někde tady, nebo tady. Případně na Madagaskaru, to by bylo asi nejlepší. Jo, jako prostě... Je to prostě tak, no. Mám z toho špatný pocit, ale zároveň se snažím vždycky uklidnit, že k ničemu vážnějšímu nedojde. Ale jak říkám, prostě ze dne na den je to horší a horší a já doufám, že co nejdříve se to nějakým způsobem uklidní a že budeme konečně v pořádku zase žít normální životy. Ale pro Ukrajince už to asi navždy zůstane takové na houby, no. Jakoby nestačila prostě covidová pandemie, musí tady začít ještě tady toto, jako nevím. Každopádně doufám, že potom to už nikdo asi Putina jako prezidenta volit nebude, ale tak to už předháníme trošičku dál. Takže to je jenom takhle pro ujasnění k aktuální situaci, pokud máte ještě k tomuto něco a já věřím, že určitě máte, napište mi to schválně dolů do komentářů, vyjadřete se tam klidně dlouhými komentářemi prostě, když tak mi napište, jak to vnímáte, celou tu situaci vy, jestli jste z toho nervózní, nebo naopak jste takový ti, že jo, to nějak dopadne, to bude dobrý, jdu spát normálně, easy. Jestli se o tom bavíte vůbec ve škole třeba s učiteli dějepisu a podobně, já si myslím, že určitě, protože tohle je celkem probírané téma. Co je třeba ještě zdůraznit, tuším, že taky se to by bylo v komentáři, že když mi blízkly hodinky, tak jsem to tam, myslím, přečetl, mám taky dojem. Tak bylo to, že tato válka probíhá už 8 let a nikdo to neřešil. Ano, je to pravda, řešilo se to, ale ne, ale tak jak teďka. A ta válka už na té Ukrajině probíhá nějakých 8 let, ale to byla taková válka s velice malým napsaným V. Jo, to spíš byly takové pošouchačky. Ta válka s velkým V je až teď, kdy Putin prostě udělal razantní kroky, které vlastně vypadají, jak můžeme vidět ve zprávách. Dále bych chtěl samozřejmě upozornit na podvody. Jo, pan Huňáč už o tom video dělal, takže ve zkratce. Streamy, které by údajně měly pomáhat, ověřujte všechno, soustředte se na obrazy, soustředte se hlavně na zvuky, někdy bývá, že zvuky jsou ve smyčce puštěné, takže ty výbuchy, rakety pak můžete slyšet aj 10x za sebou ve stejném pořadí, ve stejném tónu. Dávejte si prosím na tyto podvodné streamy pozor a když tak posílejte donaty jen ověřeným streamerům. Dámy a pánové, toto je ode mě vše, já se s vámi loučím a v pondělí bude vyhlášení soutěže o to, jak jsem dokázal vylepšit zvuk. Samozřejmě mi to napište pod to soutěžní video, tam se bude losovat. No a v pondělí nás také čeká hodnocení kanálu, dámy a pánové, takže pokud jste ještě nenapsali komentář, že chcete být hodnoceni, tak pod poslední video hodnocení kanálu se napište a je dost velká šance, že se tam objevíte. V tuto chvíli už je to pro mě ale vše, já se s vámi loučím, mějte se a hlavně ve zdraví a klidu. Tschüss.